A my si musíš dát bacha na to, aby si se sem nevrátil zpátky. Přesně tak. Měj se, ahoj. A já se budem k pozor, jo? Neděl žádný hlouposti. Pojď se, můj to. Čau, drž se. Taky. Ahoj. Měj se. Jo. Kouk je napsat. Už se sem nevrátí. Ne. Mamo! Hej! Oča, jo, jo. To moje, jo, to tka zavljal. To tka zavljal, pre to tka Nelberte navljal, avljal vazi. Pre to tka, peti ne, a stavoro, na kame, a stešunel, avljal vazi. Imar mavriški prliste, dele časke pokoj, dja beštuke. Mavriški prliste. No. Beštuke. No. Cinkulaka na sučko. A negle ste pijel, ali te pokoj more, imar mavriški prleste. No. Čipal to je bundica tejle, bo ke radi savri. No. Kala će ve lačo, to beneš. Ela fanji, mar, možna hudela govdi. Dikela kade propral peske, oprali ska rebuči pil, fajtale. Meton zvedavo, meton zvedavo prleste, to tu kere aleha. Eton te dalo moj. Dika Sarela. Eton te dalo, ti opela ta ti. Da, pijas. Da bino, ali mačorke, more. Mater kada, bola činatke, čivatke kolega novi, mamu bino. Sotra ti. No. Osta tipen. Amur. A ti oni veme zustavu to on ti bude delat. Šunezman. Veme, tu malo, veme, ali on se postara. Ja sem zvedavaj, ti veriš tomu. Čeče, mugle si, mar, deleske pokoj, mar dos. Ali to na pena nimo, laka dači. Veni, mar, veš teles. Veš te. Dom andovot. Da te ovu džal, andovok je, heme džal. Ja beži ti. Heme džal. I gez, ja sem ovihoval, petjakot. Vidíš, jak to je? Ale na manděle jste čive navrý. Manděle jste čive navrý. A jdeš taky tady, no prdo, jdeš. Anglie. Ne. Šlapové. Prca za lovem. Tebe zavřila, ona šla šlapat. Šlapové, more, neudili, no. A ty znáš? More, ty znáš? Že teď mluvíš? Znáš jí? More, čurák, už jak já jsem... A jim to neříkej. Ani mu neříkej. Ani mu neříkej. Pojď na jako holko, Zino, holko, Zino, vyspí se, stane to a přijde. Neříkaj se, a dobrý. Přesně tak, more, zapomene raz, dva. Srdce máš, já neříkám, že nemáš srdce, ale more, taky musíš ho mít někdy z kamene, ty řekni mi, prosím tě, ty bys si, jako třeba, když někoho budeš mít rád, hned bys si zapomněl, jo, jde to, jo? Jde to. Musíš, víš, jak co udělat? Ty musíš štít. Kurva prostě. Tak když tě nechce, tak. Nic. Jdi na tu pětku. Potřebuješ, aby se ti sledovalo čísla, tady prostě nemáš. Počkej, když mám tady 16, 5 a 20. Když budu mít peníze, tak to vrátím. Ne, tak on se tady nepůjde. To je jenom jedný, ne? To vidíš, jaký jsi. Fakt to nejde. Když jsem tady utratil, já... Dobrý. Pohodě, beru to. Trošku dělá bordel. Je trošku napít, něčeho nějaký volí, nebo něco? Je to možný? Není to možný. Jestli nemáš peníze, tak už nic. Jolku, kopl si kafe? Kopl si kávu? Jakou kávu? Odkud jsi měl si kávu, když já peníze nemám? Peníze. Jsi si koupil losy? Losy jsi si koupil.
svou. Dobrý, no. Víš, ty stírací, jak na tom vyhráváš, tak jsem si myslel, že vyhraju. Nic. A kolik jsi měl peněz? 300. Na 300? Jsi koupil losy. Co děláš, prdel? Tak to obej, tak nekoupil. No, tak koupil si svoje, no, ježišmarja. Vykašli se na ně, já tě beru do kšovky. Co ty na to? Na co? Co ti nemůžu k sobě? A kdy tam do toho jde? Jdeš do toho? Tak tady tou cestou určitě ne. Aha, a jakou cestou ty jako peš normálně legálně dělat, jo? Do práce jako? Šel bych. Jo. To určitě. A co ty s váma, fakt? Je realita, no co jako? A když nechci být takovej? A stejně budeš, nechci být takovej. Ne, takovej nebudu, ne. Určitě ne. Nebudu, určitě ne, už teď ne. Na jak dlouho, prosím tě, na 14 dní, na měsíc? A co? Máš prodávat. Tady to budu prodávat, jo? Proč ne? Ukaž. Tady to budu prodávat, jo? A proč ne? Tady to mi posral život všechno. Na, můžeš to prodávat sama, já tam to... No, mě na kamo, mě na kamo, ale... Proč ne? Se sjedou již za 2 týdny ty nejslavnější filmové hvězdy. Festival v Cannes na Azurovém pobřeží zve také ty nejlepší mladé herce a režiséry, kterým patří budoucnost. S novým filmem přijede i Chan Chui. Tohoto bývalého policistu objevili a zjiští filmaři v době, kdy přišel o práci. Trpěl depresemi a alkoholismem. V roli promělého policisty byl oceněn před rokem právě zde v Cannes a odstartoval tak hvězdnou kariéru. Cannský festivalový palác přitáhne... Co živě jsem kárně nikomu na kamer, to je stále černo, já mám André, Androkánus. Dokaj? Francie. Co do kamer jsi kérol? Kam, chci být herec. Ty herec kamer tělo. Tak jí dávo, mě fedr herec z kamer tělo. Aby. A to jezdíš furt takhle, jako častěji? Jsi Belgie? Jedeš, ne teď. Jezdíš tak furt často, ne Brusel, ne Belgie, ne? Tam je to ne, Evropská unie, ne? Tam, nebo co to je? Vím. A tam je, to v Cannes, ty Francii, tam je nejčas než tady u nás v České republice? Nebo stejný čas tam je? Tam je teď ráno nebo večer? Ty utíkáš Čech, aby tě nezavřeli. No. Ale tebe to tam nutí krát. Až tě chytnou, tak tam skončíš, chápeš? Budeš kriminále tam. A tam to není jako v Čechách. Chápeš to? Chápu, no tak nejsem debil, nemám na hlavě paštiku, ne? Tam budeš nosit prdel na zádech. Tam tě za papírek vymrdaj, blbečku. Co to je? Jo, no, vím.
Hele, já tady mám česko-anglický slovník. No. Jo. A tady v tom slovníku si najdeš všechno, co potřebuješ. Aha. Jasný? Každý slovník začíná od A do Z, to víš, ne? Umíš abecedu? No tak částečně určitě to, jasný, čo? Řekni, jak to jde po sobě. A, B, C, Č, D, K, K, I, O, U. Pak máš tu, ne? Víš, ne? Hichikiriditiny. A, I, O, U, dvakrát ten X, dvojité V a na konci je to Z. Dobrý, ne? No. Velký hovno. Jo. Jasný? Jo. Tady si najdeš, nalistuješ si, tady začíná A. No. Koukej se tady, vole! No, no. Nalistuješ si Cčko, vemeš, najdeš si to, uvidíš cigareta, cigaret. No, to není problém pro mě, to bych vidno za chvilku o to být. Že máš tam C a to cigareta, nebo C jako cvičení, tak není problém. Jo, takhle to bereš, jo? No, za jeden den hotový všechno. Víš, čau, ty jsi profik, ty vole. Děkuju moc, díky. Jo, nemáš zač. Víš co, ty si tady najdi hlavně? Co? Ty si takhle najdi, ty si takhle zajedň na to. Třeba na smrt, jo? No, smrt si najdi takhle, víš? Ok, tady třeba smrt. Najdi smrt, víš, smrt, des. Protože víš proč? Ty se starají jenom o smrt, když chcípneš. Aby si věděl, jak to má říct. Víš? Já vím, no. No, to je jediný, co budeš umět. Protože ty, až pojedeš tam do Kan, no, tak tam budeš stát na kruháku a budeš tam kouřit čuráky. Chápeš, za pomeranč. Pomeranč je za to, že jsi mám pomeranč, tak já nebudu dělat tady ty věci, co jsem prase. Nejsem dobítek, já jsem slušně vychovaný. Ne, ty jsi slušně vychovaný, ale budeš to tam muset dělat. Ale já to protože chcípneš hlady. No, tak já budu v televizi. Jo, no. Jak tě zatýkají, vole. Tak budu, že vidíš, jak tancuju. Pojedu tak kapecky, pojedu. Ještě budete chtít říct, no, tak to je on, co jsem uvodil s autem. To je on, to je můj kamarád. Hele, ty mě tady nevyčítej, vole, že já ti mám tady to říkat. Sorry, si omlouvám, já ti vedu. Já jsem ti chtěl pomoct, chápeš to, Tupko? Hele, já ti dám nějaký prachy, ať máš na řádno. Ne se chytíš, víš co? No? Ale vy na sebe pozor. Děkuju moc. Je hezký a díky. Hodně štěstí ti přeji. Čau. Čau. Cigaret. Nemáš cigaretu? No. Mám pět cigaret. Překouříte? Jo, že se? Nebylo. Skoč máš trubku, smrde. Skvěle. Smrde. Skoč máš trubku. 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 Skoč máš
jsi nikdy nepochopil, jakou já mám velkou duši pro tebe. Ale jednou toho budeš litovat. Věř mi, jednou to budeš litovat. Já totiž něco dokážu. Proč to už to litovat? Až se na mě budeš dívat v televizi. Věř mi. Že mám pravdu. Já vím. Že mám pravdu. Budeš brečet. Budeš to litovat. A možná ještě skončíš. Hůř než já. Teď jsem skončil. Ale já budu slavnej. A já Vánesku doma budu mít. A budu žít normální život. Kdybys mě tenkrát chtěla a dal jsi mi šanci, tak jsem nemusel potkat tu skurvenou Margitu. Mohl jsi mít Vanesku s tebou a ne s ní, s tou feťačkou. Vous avez une petite préférence pour le saucisson. C'est bien. C'est bien. Toc. Et voilà. Merci beaucoup, děkuju. Tak jo? A ah, oui. Bomba. Bravo, bravo. La France, c'est le pays des fromages. La France. Des fromages comme ça en France, il y en a 400. 400 fromages différents, c'est-à-dire ils sont différents de celui-là. Cigano, cigano, check, cigano, check. Où est cet appareil? Ah, oui. Oui. Voilà. J'avais ça pour jouer au karaoké avec mes petits-enfants. Si vous voulez bien l'accepter, il est à vous. On vous l'offre.
Je voulais voir un petit peu pour moi. T'as chanté un petit rôle. Non, j'aurais déjà un petit peu, on va dire. Un petit peu léger, un petit peu proche, est-ce que... Zde ten lásky vzpomínám,
Regala due costume, sparcate il pugno vela, perché lo smanghe. Caricarsi il ciame su filame, a fede manghe, perché di lume, cai ti ci orno, se stai bene. Cai naci per lo manghe, ci cicali forma, vedau che tu ciò volenghe. Et bienvenue à la montée des marches de Mountains Bay du Parc. C'est des coups durs, j'étais armé que... Ah, c'est Louise Bourgoin. Ah ouais. C'est une petite vidéo de Canada. Ah, je la connais quand même. Elle joue dans le film que j'ai vu à 14h. D'accord. Et derrière, c'est le mec de... Madame. Voilà. Merci beaucoup, les commandes, ok. Sì? No, acteur. No, acteur. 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 Toi. Tu vois. Film ici. Ici, ici. Toi, film ici. Toi, toi. Moi, non, non. Moi, non. Moi, non. Projet après. Après. Pour film. Pour enfin, film. Gypsy. Égyptien. Égyptien. En Afrique. En Afrique. Égyptien. Égyptien. Ok. Gypsy, ok. Mais toi, égyptien, il ne peut pas parler anglais? Non. Non? Non. Français, anglais,
Music box. Music, ok, music. Hezký rádu dneska, viď? Pěkně. Dáš už něco? No? Ne? Nechceš už nic? Nemáš rád? Après. On to the next one. Others step into the frame, they project some. Maybe give her recognition or reflection, affection, and give them a vote to get attention. Forget the talent to step into the bed, seeing red, defeating the beast to get ahead. Be the best in the contest, leading the rest, the press, clamoring to get a shot at the next best. Tady to není moje. To není, nejsou moje šaty, nejsou moje věci. Nemám nic. La maison dům nic, no. La maison. Hotel. No. To nejsem já. To nejsem já tady to. Vidíš? Jsem někdo jiný. Já jsem bez koruny, já nemám nic. No money, no. Sorry. To je jedno. Co jde na to? Thank you.
Buongiorno. Buongiorno. Jsem se chtěl přijít vyspovídat. Měl jsem problémy teď. Jsem v jiném městě zase. Kradnu, dělám blbosti. Teď jsem poslední dobou páchal špatné věci. Sice tak zase tak špatný nejsem, ale mám i špatné stránky. Nemám kamarádi a prosím vás, chtěl bych vás, abyste mu požehnal v životě. Cel de avuto dei problemi. Teď v podobné době jsem si zaplatil hotel a vypadá to tam jak base. Jak vězení, vězení, base, hotel. Sei stato in prigione. A ty lidi si se mi nerozumějí. A base mi bylo možná až taky, tam někdo se mě vyráží. Tam to šlo. OK. A tady, no, není to moc dobrý pro mě tady. Prosím vás, vykonejte zázrak. Si. A mají sumáčo Superman vekoma vastá a žehním manke. Stai tranquillo. Alzati. Stai su. Stai su. Sto... Se vuoi la benedizione, io te la do con tutto il cuore, la benedizione. Però... Oh, siamo fratelli, Siamo fratelli. Coraggio. Non è facile. È difficile la vita, però ti devi far coraggio. Non sei solo. Non sei mai solo. Ja, baby. Hai dei bambini? Vanessa, dětský domov.
Oddrží. Dej sem. Dále. Stíně zkůlená. Madam, dokument. Si dokument, si senior dokument. OK? Una partita chiave come questa la stiamo giocando in questo modo, ma che diavolo, ma che Napoli è questo, ma come si fa a giocare questa partita decisiva, una finale in questo modo, ci facciamo sorprendere così per la seconda volta, ma come si fa, che delusione. Signore, camera? Sì, ora le do la chiave. Avevamo detto sì. 60 euro. Sì. Può pagare adesso, per cortesia? No, non problema, non problema. Ok, grazie. Grazie. Stříkni. Co ti je, more? Saj na ní, vole. O 13 let jsem byl na ulici. Jsem se dostal mezi takový zmrdí, vole, který dělali se štětkama. Dělali velký prachy, vole, to jsem chtěl. Mrdal jsem je. Kluci je mrdali, co byli se mnou. Píchali jsme do nich drogy, vole, hladověli ty holky. Zamíkali jsme je ve sklepech. Drželi jsme je tam, dokud si nezvykli na ty drogy. Až dokud jedna nechcípla. Odřezala si žíly. Pak jsem ji viděl všude. Jsem šel spát. Světlo se rozářilo. Už tam byla. Už jsem ji viděl. Zvala na mě, křičela. Mluvila na mě. Každý den, když jsem si šel lehnout nebo zavřel oči, furt jsem ji viděl, furt jsem ji zjevovala. Prostě dělám pořád s kurvama, ale už jsem na druhé straně. Lidi mi platí, víš co, za to, abych je našel. Jejich děti, ženy. A najdu je, kdyby byli na konci světa. No to samý. Mám taky jedno, co mě nemůžu měnit nikdy. Furt mám v srdci, v hlavě. Taky se mě zjevuje, ale nemůžu s ním být. Je v Anglii. Má nějakého bátýho fréra, nějakého Inda, nebo nějakého Turka, nebo s kým žije. Je to Bejlovo sestřenice, Anita. Bejlovo sestřenice? No, tak to je tady v Itálii. A šlape. Ne. Ty víš, kde je? Najdeš mi? Čemu ti bude? Je to štětka. Já jim mám rád, mi to nevadí, víš?
Yes. Je nechutná? A s tím? Já nemám klíče. A to ti mě dají. Nemám klíče. Nemám klíče. Ale, že to uděláme takhle. Vítra v 6 hodin, budeš tady čekat u ty kašku. Posloucháš mě, kdyby náhodou nepřijel, tak každý 2 hodiny budeš tady. Třeba odpoledne ve 2, rozumíš? Ve 4, 6, 8, jasný? Tady budeš, když tě tady nenajdu, tak jedu do píči. Nechám tě tady, abys o tom věděl. A přijdeš? Jasný? Jo, přijdu. Ale budeš tady prostě čekat, každý 2 hodiny, jasný? Chápeš to, jo? Jo, a kdyby jsi se náhodou ztratil, nebo tohleto, tak tady... Tady ty 4 zvířata nikomu nakazí na papír, rozumíš? To tady zná každý Říman, víš, to tady čijou vodu. A tamhle ten pán mu to ukazuje takhle na zem, řekl, ukážeš to nikomu a každý ti řekne, kde to je. Já jsem si to taky vyfotil, no. Čau. Hej, máš spolu hodinky, ne? Jo? Já jsem tě poznal. Rodná věkáča prostitut, Aneta. A co jste píšet mamám? No tak, teďka už jsem prvačinu mám, kde teďka už jsem taková zimila rodná, my jsme Čech. Přijde, ty tatarom rodný, kde běžal putiáče. My jsme Čech republik, rodná už, a jsem čá, kdo kaké nové, na šlíla pes, nemůžu ji najít, jenom čekám jenom jednu hoku. Žižan, no, my si žanou to píšet mamám. Žakarín je republika, žakarín je to liátek, a kterému chtěle rovněa, no. Kde se... Azar. Cihaz. Sedněte.
Ale jestli tady chytil nějaký zmrzký pasák, tak mu dělá prachy. Pořádný prachy. Rozumíš? A jen tak nám ji nevydá. No musím jí nějak pomoct. Takhle to jako nemůžu nechat. Je to rodina. Non lo so, perciò. Allora come facciamo sti ragazzi? Insomma, sta ragazza è sparita, non si trova più. Cerchiamo di trovargliela, come si fa? Vabbè che oggigiorno è tutto cambiato, però ci abbiamo i vecchi, e cerchiamo loro e qualche cosa ci possiamo fare. Noi ci proviamo. Ci proviamo. Cosa è qui? Sì, è cambiato, tutti sti romeni, tutti sti stranieri, zingari, che non erano, non so più come una volta, bravi, sono proprio mascalzoni, ecco. Allora vado a portare questo che scotta. Ok. Mo' ritorno. Vabbè, voi volete che io vi aiuto, no? A trovare questa persona. Io vi aiuto. Perché voi siete sinti, siete rom, come me. Però non è facile trovare una persona a Roma, ok? Sì. Oramai qui sinti di tutte le razze, rumeni, slavi, un casino. Noi siamo sempre una famiglia importante, va bene? Quindi possiamo darvi una mano. Da quanto tempo la cercate? 3 mesi. Ah, 3 mesi. Buono, perché non è tanto, insomma, dai, 3 mesi. O manchi pensa che è la che in trincione vicino a Las? O è la che il telefono è una vaschera Las? Ah, non risponde da 3 mesi al telefono. Ah. Ho capito. Tranquillo, dai. Se sta a Roma, la troviamo. Va bene? Io adesso, grazie. Domani, ci vediamo, perché io parlerò con una persona un po' anziana, importante. Però è importante che voi, io, camata di Gaumui, la foto di okay. Questa ragazza, okay. No, è impossibile trovarla, capito? Misto? Buongiorno. Buongiorno, ciao. Andiamo. Misto. Tutto bene? Bene. Ok. Lui è la persona di cui parlavo ieri. Murdato, mio padre. Sì. Persona importante, ok? Sì. Lui trova ragazza. Però lui però vuole... sai che ci vogliono i soldi. Il dove? Tu lo sai che una ragazza è possibile pagare 30.000, 50.000? Tu lo sai? Sì. Beh, voi siete sinti, venite da lontano, lui, vedi, è giovane. Mio padre la trova, la ragazza. Sì, con un nome. Che si muove? 5.000. Ah. Euro. Ronez, ti muove? Non è tu Ronez, no? Budeme to nějak smlouvat, nebo ne? Vůbec, prostě chtějí svoji cenu. Jinak se sama bavit nebudu. Ma non sono suoi 5.000 euro. No. Per trovare la ragazza bisogna andare in giro molto. Dare telefonare, fare, muovere. Non mica li prende lui, eh. Servono per trovare la ragazza. A Roma non è facile trovare la ragazza. Capito. Tante persone, tanti amici. Parlare con uno, parlare con un altro. Un po' soldi a uno, un po' soldi a un altro. 5.000 euro è un regalo che faccio io a lui. Capisci? Lui ci vuole 30-50.000 euro. Ogni donna. Che poi è una donna che porta i soldi molto, molto di più. Ginesto, tu vengo a Rom. Rom, Ginengo, no? Voi sapete queste cose, no? Anche voi, i vostri paesi, pagate un sacco di soldi. Ginesto, no?
E voi adesso venite da lontano, non c'è tanti ma soldi. Ma sì, lui è giovane. Lui è giovane. Noi lo vogliamo aiutare, se resisti, capito? Ok, se li mandi, grazie, eh. Tappo, quello ve li mandi, eh. Va bene. Bucarà e cara. La responsabilità è tua. C'è la responsabilità. Sì. Ricordati, che sbagli. Ecco, noi abbiamo fatto, tu adesso devi fare, va bene? Ok. Misto. Cava di ruba. Bagli uno per la carina. Ma non so che fare. Eccola, eh. E non si alza. No, metto una va bene così. Va bene? Ok. Ecco qua. Tagliano quello che serve, tagliano, no? Misto? Misto! Ioi? Qua. Ok. Va bene, dai. Allora vieni. Già, già. Facciamo un brindisi, ragazzi! Ecco qui, eh! Adele Hotel! Vieni! Felice per tutta la vita! Adele Hotel! Adele Hotel! Ciao, Cimor! Ciao, Cimor! Adele Hotel! Non posso fare una scuola! Ci avete la pila per avere detto! Senza posso fare! Io... Che sbirro! Questo, Scusate, ma devi essere accorti che qui mi stanno arrivando.
má strašně rád jako ten chcípák. Ty ho vidíš, ne? No tak vidíš, záleží, jak se k tomu teď postaví, rozumíš, jak se to vyvine, víš co? Třeba se chytí, víš jak? Nechci o tom vůbec slyšet. Ona je moje rodina a já nedovolím, aby byla s takovým dlíňákem. Vidíš, že to je nějaký debil vymaštěný. A máme si dočet nebo co? No, tak jeho, ale jí si vezmu k sobě. To je rodina, víš jak, a já ji nenechám. Já běžám do Motoriz. Já nejdu do auta, já do Česka nejdu. No a soka de Keria. Já tady chci být s ní, já jsem šel skrz ní celou dobu. No ale to mě vůbec nezajímá. Jdi se do auta, jdi si do Čech, jdi si domů. Prostě já tady můžu méně chcípnout a je mi to bude jedno. To už je tvůj problém, jí tady nenechám. Já si myslím, že jsi chlap, který má velké srdce, ne? Jim pomůžeš. Prosím tě, dej mi šanci. Nedám, ona jde se mnou. Ale Strajdo, tak zas má pravdu, nemůžeme ho tady nechat samotný. Já budu makat, budu chodit do práce, budu se snažit, něco si najdu. Něco vydělám, tak ti to vrátím všechno, jí to vrátím. Všechno. Budeš mít z něho něco? Tak ale ne kvůli mě, ale já mu to zase dlužím. Kdyby zase nebylo jeho, tak já venku nejsem. A teď máme poslat zpátky do Čech, co tam bude dělat fetovat? Tady se aspoň nedostane do kriminálu. Říkám ti, já ti dám jednu šanci. Jak ji skurvíš, oči nám také emeň. A co ho vyhlas? Servus. Díky za ní. Dobrý, okej. Čau. Čau, čau. Děkuju za všechno, máš tu mě. Vyšlo ti to, ne? Jo. Ani říj píču, mě tě potřízne krupu. Dobrý. Čau. Ahoj. A díky ještě jednou. Ahoj, já jsem ještě jednou pozdě. Buongiorno. Když se baba se, tak jsem ti slušil písničku. Ale nevím, jestli ti bude líbit, no. Ti zaspívám kousek. Am dos petos de la purola. Veja kadika u mange parezi. Ven las que nasci me penal. Voda so kamal. Auf que mana shune. Andrui o baro pali pelli che era bella. Nasci me per tutta noci in acqua, moci in terra. Sì. Pojďme do kreči. Ne, počkej. Ač Je to lepší?
Bože, bože. Zbláznil. Papej, je to zelenina ze zahrádky, je to moc dobrý. A tam byl ještě nějaký nové. A kde jsi to vzal? Tady to si dělá kečup, ne? Ne. A to má chuť jak melon. Melon? Melon, no. Jak můj. Faradis. Vypadám hrozně, veď, tu hubu, veď. Až musím pak taky dát trošku bohovit, víš, asi. Odstříhat nebo co. Že jo, veď? Hňou. Košil si peru každý den. Co? To už peru zítra, ne? Komáci nemám rád. Od dětství. Teď proč si gáni breče, když se potápí Titanic? Víš? Ne. Když se potápí hodně železa. Dobrý. OK, mám prachy. Ty jsi to vzal? To je jedno, ne, hlavně, že máme peníze. Jdem? Jo. Jo?
To je zdravý, ta maska. To je jemnější pleť. Znám, že tati to nejde do pusy, ale... Jak malí děti, ne? Co ti je? Miluješ mě, máš mi ráda? Aspoň trošku, prosím, řekni mi to. Směj se, Káťa. Aha! Nehejbej se, protože pak to padá. Anche paradis Meine schöne Stimme penna So come on Dobrý, ne? Čau, můj. Počká, jsem na tom skateboardě, ne? Co to píši? Takhle? Jo. No a je? Takový klid je tady, ne? Ticho. Holka, ty vado, to je přehnaný, hej, co jsi pro těláš? Já je Anet! Ne, to nechci, já ti vemu, nechci na mě, pojď! Pojď, takhle na ty jedno, pojď na ty jedno, pojď na ty jedno, pojď na ty jedno, pojď! Pojď, tady se mi zapřeji, jo, dobrý, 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 ještě jedno, pojď, a vyskutuj, hej, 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 Yeah.